barák si vykrádá, no, vidíme. Podle mě tam někoho jako nestihneme, vole, jako vždycky. Tak podíváme se, uvidíme. Jsou struchy nás na vysvědu se podívat dovnitř, jestli to bude otevřeno. Je tady někdo? Policie, policie. A pojď sem. A pojď sem. Je v kuchyni. Stůj zmrdy! Stůj! Pičo, to jste vy, vole, už jsem chtěl střílet. Dobrý. Stala! Kurva! Odem ti to! Dělej! Do piči, odem ti to! Odem ti to! Odem ti to! Odem ti to do piči! Odem ti to! Do piči, odem kdeš to! Jeď kurva, je banka! Kluci, čumte, čumte, já jsem celý plný testosteronu. Já špíči oči, vystup! Vystup! Se řídím, vole! Dělej ti úkol super! Jak jsem to říkal! Piči, vystup! Teď tě zavolil Péro z tebe. Sup! Dobrý den! Tak já jsem tady vyjednávač, panové. Já jsem tady asi taky prej vyjednávač. No tak budeme vyjednávat spolu. Tak, tak. No, co chcete, jo, proč to chcete a proč jste? Rukojmí, prosím tě, přiveď rukojmí před automaty, chtějí je vidět PDčka. Vy tady bude čekat za rohem a určitě mě tady sejmete, takže v žádném případě. Já chci, aby jeden jel s náma v kufru a jakmile, prostě to, já jsem fairovej klap, já vám ho tady někde nechám. Sebou si ho prostě zjít nemůžete. Bohužel si ho sebou vzít nemůžete. To dobrý, tak to máme vás si tady zabijou, nebo co? Bohužel, tak my potom zabijeme vás, no a budete mít poprdele. Můžeme teda jet, nebo jak můžete, to chcete dělat? Jete, no, nashledanou. To asi nechytneme, no, ale tak jako no, zkusíme to. Jejich lokace. To bude právě. Já mám takový pocit, že pán jakoby ujel, jelikož měl auto jako rychlostní střed. Čo, jsem byl a fakt ty vole, a z hlavní banky je jako lotnictví zase, vole. Dobrý, Křepelka. Dobrý den. Dobrý den, pane Křepelka. Dobrý den. Taky mám rád Křepelčí vajíčka, taky jsou moc dobrý. Čurak. Takže pitovat, jeď na něj. A pokud začnou střílet, tak jsem ready. Dávaj si skokánek, budeme v kanálek, budeme v kanálek, budeme v kanálek, jo? Skokánek. Stůj zbrady! Tady stej trooper, stůj ty aj zbrady! Truch jedna? Zkuste, zkuste. Střílí, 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 střílí. Oni střílej? Střílejte, střílejte. Nemám náboje, nemám náboje, je po mně! Jsou z druhé na zem. To je v prdeli. Kurva, proč to vždycky koupím já, ty vole? Nevidím, kde jsou v tom autě? Připojím, nech mě tady doma, běž mi pomoct. Já taky, to nic, buďte v klidu. Já taky. Láďu, budeš na mě pyšnej, máme je oba. Hovno. Jsem mu na vás, se nevadí. No. Doktore, kurva, tače mi je to zpěňura. Dceru na vás dneska, nikdo na pomě nic nechtějte. Tak to je mune. No, takže máme problém, jako teda případ, který tady iniciál ráno pan Křepelka, je úspěšně vyřešen. Ty vole. Protože pánové, kteří vykrádali to klenotnictví a potom tu hlavní banku, tak samozřejmě zaklepali bačkorama, že jo? A ke všemu by nedošlo, kdyby tady pan Křepelka nezapsal tady případ, že jo? A moji detektivové se ho ujali a vyšetřili ho na výbornou. Výborně, pane Křepelka, jen tak dále, výborně, pane detektivé, vedete dobře svůj tým. Soustruh jedna, my jsme teďka projeli mneka vedle nich a oni mluvili o tom, jak nás zastřelej, jo, takže jako, my jsme mneka za nima, prosím vás, mějte pistole připravený. Střílí, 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 střílí po nás! Střílí z auta, trefil pneumatiku. Berem ho, berem ho. Zajistěte, zajistěte! Přeďo, přeďo! Přeďu! Střílej! Střílim, nemám! Nemůžu, mě to nejede. Soustruh jedna, jsou mrtví! Máš právo, nevypovídáš, všechno co řekneš může a budou soudu použito proti tebe. To jsme zvládli. Hezky, pěkně. Mě vůbec nešla vytáhnout brokovince, tyvo, na poslední vůbec jsem vytáhl. To je velice daleko, ne? Ty pičo, mě smrdí, no, já se dopadnu, vole, tady. Co jsi řekl?
čekal? Že mě smrdí o nohy, že se tu padnu, píš. Ale já jsem, ale Láďa předtím něco říkal, ještě. To je za překvapil, kurva, tak ty ještě toho nedozvíš. Bratě, já jsem se tady bohnul. A to se mi ale nikdy nestává tohle to, nevím, že to byla polopotka. My se asi nikdy nestává, vole, že sedím, vole, a týpek vedle mě řekne, to mě zmrdí ruhy. Já jsem si jel tam. Počkej, mi to volá. Halo? Ty se ty píču směješ, mojstre, nebo že tam utíká, ty vole, kde? Vole, ty vole. Jdem na policej, tady se ta UFO, jdem na policej, tady se ta UFO, a tam dám své ponožky, no spadne. Ale prdáme na dolů, dolů, dolů. No? Ne, jedem na vilu, jedem. Já se na to můžu vysrát, já ho nikdy nestihnu, to UFO skurvený. Jedem na vilu, tak řekni. Dejte na mě číslo, jak mi pak zavolaj. Ten debil odmluvit, jak mi nebej, jsem se nebude stavat. Co je? Debilní Aziat, kurva. Já z něj nadělám sushi z toho debila. Počkej, kde je, vole, já mu zavolám zpátky. Já je fakt zbrat. Je smrdí, no, já za to. To okno dveru zavolaj. Pičo, já s tebou volám a mě prostě smrdí nohy, vole. To je piči, vole. Hovno, jedem na stanici, přistává tam UFO. Ty pičo. Já tam si... Ať počkaj na mě, protože mi smrdí nohy, se mi pomůžou. Hej, ale já nevím, co se děje, vole, to se mi ještě nic nestalo, toto. Prostě se mě kočka nevysrala za počítačem a říkám, že mi smrdí nohy, vole. Čo? To byl odér, vole, jsem jenom mluvnul to pantoflí, vole, a myslel jsem, že odpadnu, vole. Pičo, skunk z vystih lesy, vole, zdrá, pičo, jaký to je sporad, vole. To byl odér, vole, myslím, že opadnu, vole, to asi nejsou mnohy, protože bych... Anzi, Anzi, na to, že tam nějaký video, třeba, víš, jak... To budu spíš tvoje kule, vole, Anzi. Cože, no, vůbec, vole. To už ti řekl, majsere, že on měl trubku, že on měl trubku v peru. To tak říká. No, trubku a jehlu. Čiž se ještě nepobíle. A kameru. Já jsem mu říkal... A proč prdeli? Já jsem mu říkal, že mu z toho pera udělali. Grafickou kartu. Kurva. No a už jsme ukončili. Už mi to došlo, už jak se směješ, jak kočka, ty vole, která je na straně. Kokoti jdeme. Jak zvučí kokot. Víš, to by bylo nenapadný. Beru. Vem to. Počkej, už bude. Je tak. Ty nemáš? Ne. Že ty si říkal, že jsi si kupoval, vole. A to bylo taky bláv, že? Aha. Kurva. Ty vole, to je trik, takhle se parkuje. To si děláš prdě, vole, když jsme daleko dojeli. Ty pičo. Tak hoši, tak místo pojďme na další autobere. Bože. Vy jste ten doktor, jak mi říkali lidi, že vy mluvíte jako toho NPCčku z Oblivionu. Jak? Mě říkal ten kolega, že vy mluvíte jako NPCčku z Oblivionu. Co, čeho? Že? NPCčko z čeho? Oblivionu, to je hra. Něco jako co to je? Na YouTube. To je babičku to, co bylo před Skyrimem, vole. Oblivion. A co je Skyrim? Já jsem včelku, málo včelku. A mě hodila. Skočil z mostu. Na to se nedá nic zpívat, kurva. Chcípo. Tak, a ty to uděláte to sami, abyste to mě pustil. To je jedna osobní interakce. Co je kurva? Eriko, co pak? No, jsem tady, no. Co je, Eriko? No, nic není. No, chceš rozbít hudbu ještě? Ty chceš. Tak mě pustuje na ten? Tak já ti rozbiju, ale v CPZC. Pojďte to ve slovo, myslím si. Děkuju. Uni. Praha 1 na Hanze. Ty vole, vyhraje ona vůbec jednou. Ne. A už jsem jednou, úplně nešťastný. Jednou, jo. A máš to, děvko. Virginia. Jo, jsem Blue Mountain. He's older. Older than the tree. Younger than the mountain. Growing like a breeze. Můžu ho vyhodit. Take me home. Nebudeme to zdržovat, jedem. To the place. I belong. Virginia. Hanzi tlač ho. Jdem. Hezky. Zapadá slunečko za vysokou horu. Vypadal jak hippík. Hele, kněz?
Kde? Kde? Kde náma? Ovno. Kurva, teď ho tam tak běžíme. Kurva. Čurma, to má, tak to má ve osmičku v tom, ne ty kuhu? Pocit se mi do tvoje pigiška, buď vůle tvoje, kvůli jako kdyby tak na zemi, je náš každodenní dá na měs, a to znáš i jakože mi odpouští za naším komaníkom, a neuvědáš to pokušení, pane zlého, amen. A teďka latinský, prosím, pane. Poslouchej, on má asi jako, víš jak, activated voice. Poslouchej, ticho. Poslouchej. Jsem překvapený, až to ty vole se podíváš, se děje kolem. Ticho, ale oni se rekne. Je dobře, a ty? Ty vole, někdo mu volá, ale. Tak se podívej, ty kokote, jde se tam připojit, já jsem si dal, oddělal svoje role a dal jsem si jenom tvoji roli suspendit. A jde se tam připojit. Jasný? Takže se tam připoj. To ty, kde je Vixrail? No tak konečně jsem, konečně tam je, ty vole. A v kůj při tom. Bože. Čmáre, prak, ne, vole, v prdli zasazený. Ne, pane, já si myslím, že on tam má zapnutý Bluetooth speaker. Asi jo, no. Pane! Ukuj! Já čekám, až řekne něco strašně trapného, nebo tak. Takže... Ano! Nevím, jestli tady je kačka, ale to by mohla... Nevím, kde je kačka, ale můžeš... Kámo, to si děláš prdel! On prostě není schopnej! Ty můžeš... To bych si... Ty nedrž hubu, nebo dostaneš ban. Ty dostaneš ban, kurva! Ty mi budeš mít rozvat bany, vole! Ale tam ti kurtéry! Cože? Já vůbec se zajímá, co se v té hře děje, ty vole. Ty jebe? Funguje, skurvy se ne. Podle příručky Alfreda Jebala, jelikož jsem se s náma vyjebal tím způsobem, že jste se s náma nebavil, jakože ze State Troopers, jste nyní odsouzen k tomu, abyste se proletěl a následně si lehce zaplaval, jakoby tady v přehradě. Naschledanou. Tak... Ohoho, tak to jo. Ty vole, to jo, vole. Počkej, já si chci, že poslední, jeho, no tak, jeho poslední, vole, vývol. Tak to je, Počkejte, pane, já jsem vám zapomněl, co ty? No nic, Josi. Práce mi zjde na nás. Zabavili jsme se jí příručky rovnou. Já už nemůžu dýchat. Ještě. Já už nemůžu dýchat. Zařvej! Pardon! Zabavujeme jménem státu! Tam je taxík, vole, ne? Píso. Taxík? Aha, no, tak je pravda. Ty píčo. Ty klávám. Že já mám takový pocit, že něco je špatně s váma. Všichni, já vás nevidím ten boj. Soustruh jedna, v nemocnici máme Venoma. No ti dva policajti doprostřed, kluci v uniformě, je něco hezkýho, si tam jdete. Podňavský, kdo to? Že? To je přesně ono, chlapci, já slyším.